Tuzemská firma Tescoma si připsala světový úspěch. 4 její výrobky letos pozbíraly už 5 prestižních ocenění na nejvýznamnějších designových soutěžích. Společnost vyrábějící kuchyňské potřeby tak potvrdila svoji pozici mezi světovou špičkou. 5 ocenění ve 2 prestižních designových soutěžích získal univerzální shaker, razítko na sušenky, sada nádobí a provzdušňovač na víno. Firma ze Zlína, kde v roce 1992 začínala na zelené louce, pozbírala jako jediná v Česku rekordní počet, tedy 15 světově uznávaných cen designu.